Ahoj, já jsem Makky a vítám se u dalšího pokračování tohohle krásného tycoonu ze školky. A s Vendou. Čus! Málo jsem na něj zapomněla. Nemusíš chodit ty za mnou jako ocásek. Já jsem ti tam chtěl ukázat, no. Ale my tě vidíme, neboj. Můžete si všimnout, nechali jsme to tady trošku, jak to říct, vydělávat. A jo. Už máme i kachničky. Jo. Do vany. A ano. To je všechno? Jo. Jinak, dobře. Já tady začnu teda nakupovat úplně totálně Makky. Máme věda. Ježíš, ne. Tak jo, máme tady další dost divnou kombinaci kočárku. Jako v minulém díle. Jo, je to fakt divný. Hej, hodně divný. Ok, já tady mám teda... Makky? No. Já můžu lítat. Klikni. Hustý. Letíme. Ok, to já nechci. To je cool, ale... Ok, to taky nechci. Dobře, já tady teda dokoupím tohle. O, máme tady už napití, o, skvělý. Já si myslím, že možná tím letním všim, co jsme si teďka našetřili, tak to možná Vendo ukončíme. Já si taky možná myslím, jo. To bude jako video o 5 minutách. Počkej. Ne, hele, má to i další patro. Jo? Ne, ale jsou to už jenom jakože věci. Prostě věci do koupení, jako nakoupit. Do koupení? Prostě, no. Chápeme se, prostě dokoupíš všechny věci, co tam jsou. Je takhle myslíš. Jakože ještě hračky. Jezus, tak to je sladký, lidi. Počkej, uká. Mimi. Máš tam Mimi? Mimi. Udělala jsem si fotku s Mimi. Počkej, ukáž Mimi, já to chci taky vidět. Musíš úplně nahoru, ty, já potřebuji peníze. Ježišmarja, to jsou ty, jak se tomu říká? Postýlky? Já jsem chtěl říct, že ohrádky. Dobře, tvoje dítě bude v ohrádkách, dobře? Slyšíte to, lidi? Prej jste byli v ohrádkách. Jasný, prostě postýlky, některý vypadají trochu ohrádky, takový ty starší. V tý jsem vyrůstala já, ale byly úplně nejvíc top, protože byly veliký. Fakt jako veliký. A spala tam i se mnou ségra, když se ke mně přisrala. No. Dobře. No co? Prostě stává se. Myslím si, že si více lidma spávali sourozenci, protože chtěli být u takového živého plišáka, když to tak řeknu. Takže to. A já tady musím, výjimečně musím šetřit 60 000, jo. Takže 60 000? 60 000, jsou tam jakoby ty stěny. Ale trošku mě překvapuje, že tady nejsou dveře, ale že tady je prostě jenom východ. Je to divný, no, ale jako nechci říkat, jak to, že 60 000, já tam mám za 28 jenom. No tak kup to a uvidíš. Jako ty chceš říct, že jsi jako přede mnou, jo? No asi jo. Jak si to jako představuješ? Nebo přijde mi to divný, že bych byla před tebou, když jsi měl víc peněz dřív. Ale... Počkej, tak jdem nahoru, ukaž to. To je zajímavý. Upgrade těch stěn tady mám, víš? No ty seš přede mnou, fakt, že jo? Hustý. Promiň. No, já si teda ještě našetřím teda ty penízky, jinak je to strašně kouzelný, teda furt mě trápí to, že je to diskriminováno a že to je prostě asi klučičí školka, jo, takže já bych teoreticky tady neměla co dělat. No, takže vypadni. Ne. Dobře. Ne! Makky, Jožula se asi zbláznila, jezdí tady motorkou vevnitř. Jo, něco jsem viděla, to bych ho hnala. Po těch kobercích. Jo. Ok, já teda koupím upgrade tohohle, ok, nevím, co jsem teda koupila, asi možná tuhle tu světle modrou. Tu Finish the DayCare 75 000. No a tak to počkej, Makky, tak to budeš šetřit docela dost dlouho, si myslím, za prvé. Ale musíš ještě jako počkat na mě, protože jako já mám fakt... Pohodě, já tam ještě těch 30 000. Aha, no to teda taky, no. Takže jakože úplně jako pohoda, nejradši lidi. Znáte mě, že já vždycky něco jím, když točíme nebo streamujeme nebo tak. A mám tady bramburky špízový, jo. Ne. Špízový. V opovažce. Jako fakt jsou prostě, špíz je prostě nejlepší. Ne. Napište do komentářů, jestli máte rádi špízový bramburky, protože... Já ne. Venda ne, ten má rád šunkový. Šunkový jsou hnus. Ne, šunkový. Jsou lepší. Ježišmarja. Slaninový. Slaninu, no. Špíz je lepší. Vždycky klasika, slanina, tebe nejlepší. Ne, špíz je lepší. Teď úplně v těch komentářích. To je taková válka prostě. Špíz, šunka. Chtěl si říct slanina. Jo. Jo, vidíte, ani už neví teda, co má rád. Prostě špíz a mám strašnou chuť si jednu dát, jako. Ne, ale já si ji dát nebudu, dám si ji až po videjku samozřejmě. Dobře. Tady pojezdíme do kolečka, víš, jak se točíme. Jo, viděla jsem to. A asi bych vás hnala. Nechápu. Já tady... Jo, už jsem si to pořídila taky, tu vaší motorku. Makky, pomoc. No, kde seš? Jo, v kočárku už tě vidím. Neslu tě někam. Hele, tady ještě máme tohle, to bych mohla koupit. Co máš? Nevím, něco tady vepředu jsem něco koupila. No to už tady bylo. Jak bylo? Já jsem tady ještě ten puntík měla za 6000. No to já už koupil dávno. Já ne. Tak možná se to tobě neukazoval, to je divný. Hele, nevím. Prej, dítě mi uteklo. Jo, napsal. Já mám vyplay chat, aha, takže... on napsal, že mu dítě uteklo. Bože. Okej. No. Já jdu koupit za těch 30 táců, jo? Uvidíme, co to bude. Já si jdu tady pohrát na hřiště. Jo, a finish do daycare, 75 000, no. Tak je docela jako... Myland, co si budem? Oh jo, to je taková ta baňka, jak přes to můžete koukat. Tu jsem nikdy nepochopila, k čemu je. Kde máš baňku? Já nikde. Počkej, já tam jdu k tobě, já to chci taky vidět. Ne. Jo. Ne. Počkej. Už tam nejsem. Kde seš? Tady. Jak jsi tady objevila? Já? No. Ale ta budova se dá obejít, jo, když tak. Ty zmetku pod za mnou. Ne, nejdu. Počkej, pojď mi to ukázat, tu baňku tvoji. Myslím, že Venda už nezažil na hřištích. Ukaž to. Haló. Nebudu ti to ukazovat. Tady to? Ne. Řekni mi to, boha! A já ti dám ještě chvilku. Jsem spadnul. Chceš ji vidět? Já nevím, jakou baňku myslíš? No, baňku. Tohle? No jasný. Jo, a jo, od z druhé strany, jako, já jsem viděl, že to, jako, že to má otvor, jsem si myslel, víš. Tak jo, tak tam tudy... Kde jsi spadl a tady se rozsekal. Já jsem si právě myslel, no, tak jako tady tu můžeš si prolézt, jako skákat dolů, ale pak se právě z druhé strany a tam je plast. Jo, tohle to třeba jsem ještě... Jo, myslím si. Jinak pro info, ty baňky znám ještě, jo, nebo jo, to znáš. Tak starý třeba, nejsem. No dobře, třeba tohleto jsem moc jako na hřištích neviděla. U nás jako, kde jsem já vyrůstala, tak byla taková, to jsem říkala už někde, vím, že jsem to už někde říkala, přesně tohleto. Taková jakože, ta tyč byla takhle jakože do takového polotrojúhelníku, když to tak řeknu, nebo do 5ky. A vlastně ten kruh byl někde tady a dalo se to točit takhle dokola a mě to neuneslo. Tebe to neuneslo, no, a zničila jsi to. Ne, já jsem se nemohla otočit tou vahou svojí. Teďka bych to asi už nezastavila, ale... asi matrona. Ne, právě že naopak. Jo, takhle, aha. Když říkám, že jsem to nemohla roztočit, tak je jasný, že jsem byla tím títko, ne? Já jsem si myslel, že obačně, že to bylo jenom na jedné straně. Ne. To je jedno. To by právě, když jsi silnější, tak to točíš mnohem rychlejš. Aha, já to neznám, víš, takže... To je fyzika. No. No, neřešme to. Dobře. Já jsem... Vidíš, jsi starý, prostě to neznáš. Hele. Teďka jsi to potvrdil. Do prčice, já myslím, že to je 60 000 a ne 75. Nevadí. Já mám 68 už. 71. Já 66. Já to budu dřív jak ty. No jo, ty jsi tam měl být dřív ty toho psa, než já. Pravda. Nevadí. Takže to budeš mít dřív, což 70. Vůbec nevadí, 75. Protože já tě doženu. Jdu to koupit. Dobře, bych si to koupit. Uvidíme, co z toho bude, jestli... Řekla bych, že nic. Jenom střecha. Makky, za 6 500 ještě si musíš koupit, ale světla. Dobře, tak já si tady počkám ještě na těch 6 500, protože to nemá absolutně cenu jít nahoru. Já už jdu jako po druhý. Já ne. Potřebuji takových 81,5. No, dobrý, jako mám asi vše. Já ještě ne, chvilku. Mám asi všechno. Dobře, tak já jdu nahoru, jdu to koupit. Prolez si to ještě, kdyby náhodou, ještě jednou. Vypadá to, že jo, že máme všechno. Dobře. Jedno, druhý. Tadá! Co ty vojáčci? Je, s těma jsem si taky hrála. Já jako malej, jen s těma ne, já jsem si hrál s lagem. Já s těma těmi jo, protože v té době, kdy jsme se Vendomi narodili, tak tohle už si nekoupil. No. To je jako po rodičích maximálně, ale ještě někde teď máme. No nic. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Máme to celou, máme vlastně celou školku, ne celý, ale celou školku. Je jenom pro kluky. Bohužel holky, musím vás klamat, my vás nepřijímám. Chceme jenom kluky. Dobře. Ok. Snad najdeme nějaký Tycoon ještě takhle pro dva. Vím, že máme nějaký přichystaný pro tři, ještě ale musíme najít nějaký pro dva. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.